Členové Rožnovského klubu seniorů se setkávají i na přednáškách a besedách. V sídle klubu se tentokrát mluvilo na téma, jak být spokojený, i když padají trakaře, a to společně s profesionální koučkou, jejíž prací je i vedení lidí v různých životních situacích. Já se zabývám 7 takovými základními energiemi a silami, které jsou potřeba pro to, abyste měl spokojený život, například. 4. síla se zabývá láskou, milováním a vztahy, takže ukážu seniorům cvičení, jak být vlastně spokojený tady v téhle té oblasti. Promítalo se také video napovídající, jak přistupovat k řešení životních problémů, a po něm mohli seniori diskutovat a probírat možnosti, jak z potíží ven. Dalším tématem, které rožnovští seniori budou řešit, je tvůrčí psaní, zaměřené i na zveřejňování textů nebo jiných dokumentů na internetu. Když se dneska naučíme prostě jako posuzovat věci možná ze svého hlediska či jako z toho všeobecného, takže se to naučíme dávat na papír nebo naučíme se to tvořit na tom počítači a budeme to moci a naučíme se posílat to prostě dál do světa. Nebude to jenom pro nás, protože to jaksi mnohým nám dělá potíže. Zprávy o akcích klubu pak budou posílat na webové stránky o aktivitách seniorů z celé republiky. Jak jsou seniori šikovní s počítačem? Nepředstavitelně šikovní jsou, protože my možná ta mladší generace si často říkáme to, oni neumějí, ale naopak, naopak je běžný, že s počítačem zvládnou veškerou práci, co potřebují zvládnout, a pohybují se i na Facebooku a tak. Členy klubu teď čeká praktický workshop tvořivého psaní. Naučí se také, jak napsat dobrý text nebo jak jej doplnit fotografiemi a vložit na webové stránky. Dokumentovat tak budou i akce, které už společně absolvovali.